Tak jakoby, co už dneska máte za sebou v rámci natáčení? Kdybyste to mohli shrnout od rána až doteď? Myslím, že dneska to je teprve začátek, moc náročné to zatím nebylo. Nějaké pozování v hale, nějaké pohybové video ohledně nástupu na palubovku, ohledně převlíkání v šatně a nějaké záběry z tribuny, takže zatím nic náročného. Jaké jste měl očekávání v rámci toho natáčení? Viděl jste něco, co vás čeká a jak jste se cítil před natáčením? Trošku jsem si to dokázal představit, co asi bude, že tam bude nějaká ta volejbalová tematika, ale teď mě bude čekat taková ta civilnější část, což bude náročnější a možná nějaký pohyb, takže to bude zajímavější určitě teďka. Jak spolupracujete se štábem? Jak vlastně probíhá ta komunikace? Co si tak jako říkáte během toho natáčení? Jak to probíhá? Moc si to neříkáme. Kluci spíš komunikují mezi sebou, aby si nachystali všechno potřebné, co potřebují, a mě akorát za úkolou, kam si mám stoupnout, kam se mám dívat a kam mám jít, a není to moc náročné na hlavu. No. Jak probíhá celá role toho ambasadora? Jaké máte v uvozovkách povinnosti a co musíte vlastně do šampionátu ještě jako ambasador vykonat? Doteď jsem toho moc navíc podle mě dělat nemusel. Byly tam nějaké záběry, když jsme se fotili jako týmové foto v Českých Budějovicích, tak tam byly nějaké animace, nějaké záběry navíc. Jestli jsem měl možná nějaký jeden rozhovor navíc a snad jsem viděl ohledně na webu ohledně mistrovství Evropy, že jsem tam byl někde zmíněný, ale dneska to je zatím takový největší nášup, no, pro mě. Co pro vás teda znamená jako Ostraváka, že jste ambasadorem mistrovství Evropy ve volejbale? V prvé řadě jsem rád, že to je v České republice, a o to víc si to ocením, že to je v Ostravě, protože, jak už jsem říkal, ten region je plný volejbalistů tady, a jak amatérů, tak profesionálů. A myslím si, že je tady hlad potom vidět kvalitní volejbal na nejvyšší úrovni, a já věřím, že to divákům ukážeme. A další věc je ta, že mistrovství Evropy se nekoná vlastně každý rok, nebo respektive koná se co dva roky, ale těch pořadatelů, těch zájemců o pořádání je hodně, a to, že to pořádá Česká republika, tady je velká čest, a pro nás je to, pro hodně z nás z nároďáku, je to vrchol vlastně reprezentační kariéry. Vy tady vlastně natáčíte videa, která by měla diváky a potenciální návštěvníky Ostravy nalákat sem na mistrovství Evropy ve volejbale. Jak byste je pozval sem vy přímo z vaší pozice? Jejda, já bych je pozval, věřím, že na dobré výkony volejbalové. A ti, co nejsou úplně z regionu, co to neznají, tak by mohli přijet a mohli by se podívat i po okolí, protože Ostrava hlavně pro Čechy je taková trošičku, řekněme, mimo a neví, jaké krásy to tady skýtá, a nebude to jenom o volejbale, třeba ten výlet sem, ale může to být i o tomhle, o té kultuře. Děkuji.